taking notes. Charge, right? Yeah, Hitachi's charge. Absolutely. Is it? Yeah. Okay, I just want to make sure. Ne, to jsem Květná, jinak jsem ze Stříbra, to je u Plzně. 10 let závodně tancovala. Jaký tanec? Já jsem nejdřív dělala folklor, lidový tance. Jo, to málo kdo zná. Tování nechty, co máte? To jsi řekla, to mě vlasu. Zaměření, takže proto jsem to chtěla ještě rozvinout trošku. Zajímavé, myslím si, že ne každý takovou školu má. Jsem tam do posilovny, tak nějak střídám jenom. Dobrý. Jste v práci průbojná? Tak dá se říct, že asi jo. Čím si myslíte, že jste svým vzhledem zajímavá? Co na sobě prodáváte? Co je vaše přednost? Co se klientům, kteří vás platí, líbí? Hodinkové zdržení, ale bohužel dneska nějak asi nám nepřejde. Já jsem ráda, že jste držela a utekla jste. Tak, slečno, a ještě pro úvod křestní jméno. Problém. Jo, tak jsem ráda, že tady sedíme už trošku aspoň. Dobrý. Andrejko, prozraďte mi, víte nějaké své míry? V podstatě jakýkoliv. Takže výška 173 cm, 62 kg. Cover your eyes. I have to cover my eyes? Cover your fucking Ale všichni mi říkají Iveto, takže... Dobrý, tak nezvládnu do té sorty, všichni budou vám říkat i vy, jo? A jde to pak podle vašeho jména. Dobrošte. Make some pancakes. Go away. My ass can be used for a lot of good things. Fine, whatever, okay. Just for a little bit, just a little bit. Yeah. Okay. He's a good boy. Yeah. That's a must. There. Does that look good? No, you look really, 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 really hot. Ještě něco byste se postavili vystvěrila? Mám dlouhé nohy.